prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Čus se šovrýka, dneska už videjko z dalších Avengerů lidí a dneska tady máme konečně teda po té kampani a hlavně to chci říct, konečně vyšel teda update do Avengeru, který měl 10 giga, což je docela dost velká pálka na to, že to byl teda update na 1.1. A hlavně, abych se přiznal, já jsem hodně dlouho teďko ty Avengery nehrál, protože dohráli jsme finálovou kampaň a já od té doby jsem na to vůbec nemák, protože jak nebyl čas, no chápem se. Takže, dneska teda lidi, co budeme teda dál v té kampani dělat. Máme tady teda spoustu misí, zároveň se nám tady odemkla nová velká mise nejvyšší vládce, což je teda, mise ohledně té Moniky Rapacinové, no chápeme se, tý, která mu teďko řídí ten AIM. A k ní se teda teďko vztahujou jakoby nějaký další ještě mise, podmise, chápeme se. Ale tuhle tu velkou misi, to jakoby je jakoby i trošičku po právě po té kampani, tak tohoto taková jakoby větší mise po té kampani, kterou bychom taky měli projít. A tu si projdeme teda až potom, až co uděláme vlastně tyhle ty příběhové kampaně za ty různý charaktery. Dneska bych chtěl začít tou Miss Marvel, abychom teda si odemkli hlavně na ní kostým a hlavně jako aby jsme teda viděli co a jak, jakoby prostě co a jak, chápeme se, jo, přijde trénink Miss Marvel, počkej, co to je? Trénink? Harm, absolutní výcvik v místnosti Harm. Proč to je trénink? Já nechtěl trénink, já chci kultovní výpravu. Zavrduje boží Unibeam. Jaj, okej, okay. Já to teď tady vidím, že vždycky ke každému nejdřív budeme muset tady jako udělat nějaký různý věci, ty krása, no tak to se mi reálně moc jako nelíbí. No, dobrý, takhle, tak začneme teda tou Miss Marvel, ať máme to jako dořešenou a musíme teda absolvovat výcvik v místnosti Harm. Tak jdem se o to nějak vrhnout lidi a samozřejmě pokud se vám bude líbit, jak to znáte, když tady bude prostě přes 500 lajků u Avengerů, jak to bude vážně parádička, no a jdem se do toho vrhnout. Já tam teda musím nějak doběhnout do té Harm místnosti, no to je celkem daleko, co si budem, ale tak bohužel s tím nic jako neudělám, no. Tudy musíme, že jo? No jako zase se tady musím zorientovat, jak jsem fakt dlouho ty Avengery nehrál. A hlavně jsem celkem zvědavý, teďko to ovládání zase, ježiš, to zase bude. No to se fakt vůbec netěším, hele, tudy. Tamhle máme místnost Harm, tak tam teda dojdeme. A půjdeme si, počkejte, ty containment chamber, to není Harm. Wait. Harm room, tady je Harm room. Já jsem si říkal. Kde je ten týpek? Technik místnosti Harm. Aha, pokud se s ním evidentně nemůžem. Tak jo, jsme tu. Nemůžem dolů, VTF? Počkej. Kámo! Pustíš mě tam? Co se jako mu děje? Proč mi to teda jako nechce nic udělat? Co je výcvik v místnosti Harm? My se promyslíme, že bude zvolen automaticky, ale zjen ze jej změnit, tak VTF, tak mám jít prostě nahoru zase a jít k tomu stolu. Tohle je docela dost divný teda reálně, abych se přiznal. Tak jsem tady došel do tohohle stolu a koukám jako, že ano, mám to teda udělat tady. Takže, počkej, zobrat sociální zónu. Jo, já vím, jak to mám udělat. Já prostě mám udělat tady tohletu misi mám udělat. Teda misi je teda plus 3, což je docela dost teda dost špatný, ale vybereme si tu misi a automaticky se mi to prostě tam hodí a my to rovnou můžeme udělat. Já jsem spíš teda čekal to, že mám právě jít do té Harm místnosti a tam jako se něco bude dít, ale vědět to tak není. Nevadí. Nicméně, máme tady teda tu misi, parádička,
Já se ještě v rychlosti kouknu na, teda na tu naší Miss Marvel, jestli náhodou se jí nemůžem nějak teda jako upravit, protože od té doby, co jsme to teda jako, já, co já jsem to nehrál, tak jako vůbec ani nevím, co jako vůbec mám nebo nemám. Tak, už jsme teda tady. Já si teďko tady ještě pauznu, ještě fakt si lidi teda vezmeme nějaký to vybavení lepší, ať teda máme teda jako lepší tu Miss Marvel, chápem se, 24, pak je tady, počkej, no to si můžeme upgradeovat, to mám maximální síla. No, předtím teda, byla 24, takže tam byla 14 teda, pokud to chápu dobře, takže možná bychom si tam mohli dát tady tu 19 a tu si můžeme nebudem to tam dávat. Tady máme 23, kámo, cože, proč to nemám proč to nemám vzatý, že jo, 22, to nic. A tady je plus 2, to si můžeme vylepšit, bohužel nemůžem. A tady je 13 a máme tady 24. Takovej boost hned najednou, no ty kráso. OK, parádička. Tak aspoň budeme lepší. Hele, takže stiskem očka při pohybu, jakým směrem provezeš úhyb. Dobře, tak pojď. Bojuj. Syn to jde. Trošku jako reálně nechápu, proč mu dá teda jako proti mě nechce jít, ale dobře. Perfektně uhýbají útokům, no to by ten Synthoid musel proti mě jít, že jo, to je jako problém trošičku, tak já jsem ho takhle teda zničil. Jako trošku jako reálně mám teda jako nechápu, co jako po mně chtějí. Tak jsem to teda lidi načetl znova, protože vůbec teda reálně nikdo nic tam nedělal, možná jsem to já bugnul tím, že jsem prostě šel do toho menu, ale jak se sakra dělají perfektní úhyby? Protože nějaký indikátor mi musí varovat. Ha, jeden. Nice. Musím si prostě počkat, hele. Ještě jeden. To bylo moc brzo. Musíme prostě počkat víc. Nice, máme to. Perfektní úhyby jsme se teda naučili, prostě musíme v ten správný čas uhejbnout. Útoky provedené držím R2, jasně, to prostě vím, že jsme daleko větší. OK, tak R2. Všech tady dostanem. Ještě, pojď. Sakra, já nic nedávám, jak to, jak nedržím tu R2. Tak, teď pojď. Nice, máme to hotový. To bylo úplně docela jednoduchý. Nečekal jsem, že to bude takhle jednoduchý, teda abych se přiznal. Dobře, co tady máme dále? Kombinace, jasně. OK, takže kombinace. Trojúhelník. A ještě. Počkej. Raz, dva. Počkej, to nějak nedávám. Raz, dva. To nějak nevychází. Raz, dva, tři, čtyři. Právě kombinace, které vyhodí nepřátelé do vzduchu. Počkej, tak možná. Toto je docela divný, teda jako abych se přiznal. Pomocí vyhodíš nepřátelé do vzduchu. Možná jsem na to přišel. Asi jsem na to přišel. Ale musím to udělat teda víckrát, jako nechci nic říkat, jo, takový trošičku divný teda jako. Raz, dva a... Kurňa, nějak to nedáváme. Raz, dva a už byl ve vzduchu. Sakra, ještě jednou. Boha, musím do toho vzduchu ho nějak dostat. To už skoro byl ve vzduchu, boha. Počkej si, tak, Synthoid. On nechce do toho vzduchu prostě, hej, co s tím je? Vidíte to prostě? On, místo toho, aby byl ve vzduchu, tak prostě... Raději zůstane na zemi. Raz, dva, teď. No, sláva. Tak máme to po druhé, ještě jednou. Musíme počkat, až on to pořádně vstane. Tak. Nice, máme to. Nevím, jaký v tom byl problém, ale
taky jsme to dělali předtím, tak to prostě nešlo, nevím, co s tím bylo. Ledničko aktivuje schopnost léčivý duch, to víme. Tohle to momentálně teďko, jako co teďko děláme, tak jako tak to jsou prostě jen ten... Té jednoduše... Aha, já jsem to nedal, sakra, nevadí. Musím přežít právě, no. To, jak to mám dát, jako to je, jak to říct, úvod do týmy s Marvel, ale jakož my máme nahranou úplně kompletně, tak jako dám to přijde jako trošičku jako zbytečný, no. Takže jako, reálně nevím, ledničku dej, no nice. Tak, léčivý duch. My musíme přežít 60 sekund, takže mě stačí, když tady já tady budu pobíhat do kolečka jak debil. A budu instantně dávat ledničku, jo, protože mi se automaticky i hned jako dá, když já běhnu přes tady tohleto, že jo. Což je celkem cool. Jo, takže já tady stačí fakt jako pobíhat, jim jak debil. Pobíháme si. Nemusíme s nima vůbec jako bojovat, že jo. Což jsem rád, že jako je tady tak konečně nějaká mise, která jako mi umožní, že tady můžu jenom pobíhat jak blbec. Vypadni, tak, lednička, dobrý. Pobíhej si, nic víc nepotřebuju, ještě 10 sekund nějakých, jo, to dáme úplně v pohodě. Žádný problémek, tak, lednička, no a máme to hotový, máme to z krku. Teď si konečně s tím můžeme bojovat, tak nakonec ne, no. Dobrý, co dál? Ještě něco tady budeš mít? Ha! OK, vlny nepřátel, proměny, ujibu, žonglování, jasně. Tři vlny momentáčko musíme přežít, takže tři vlny musíme teďko porazit těch syntoidů. To bude celkem zajímavý, podle mě snad jako úplně jednoduchý. Dorazí, pojď, nice. Tak, první vlna hotová. Tak, jdeme na druhou. Pozor, tady už máme tady tohodle Riotbota. To moc já dobře jako nevidím jako rád, nevidím ho moc rád, takhle to chci říct. Vyni se. Hezky takhle z dálky, to je lepší. Pojď. Riotbot asi teďko tady splsne. Hezky na dálku, pojď. Máme ho, paráda. Ještě teda třetí kolo, koukám všichni docela dost, což se mi teda moc jako reálně nelíbí, protože už koukám, že dokonce poměrou i dronové. Takže, kolo tak to tady máme. Riotbot, ty krása, tak to se mi fakt jako nelíbí, protože máme strašně málo HPček. No, tohle to už nevypadá moc dobře, přece jenom. Hele, tak pojďte. Kurňa, tak kdyby se strefila třeba, prostě střílíš, proč jdeš po něm úplně teda někam jinam. Já jako chápu, že chcete dosáhnout toho, abych se jako co nejvíc vyhybal, ale jsem to já lidi, takže ne, já se vyhybat nebudu, já moc jsem se nikdy nevyhybal. No, říkám jako, já jsem se nikdy moc nevyhybal. Tak jo lidi, máme teď teda to poslední kolo a to už bude teda celkem zase hardcore, ale teďko jsem si dával pozor, abych jako nějak jako tady moc neumíral, abych jako měl co nejvíc HPček, chápem se. Takže teďko ty Riotboty dáme jako po první, jo? Dobře, tak pokud se mi to samozřejmě podaří, že jo? Je dát jako první. A nebo mě tady prostě instantně zabije Riotbot, který vůbec ani reálně chápu, jak mě zabil. Jedním hitem. WTF. Jako jen mám ještě víc HPček, než jsem měl před chviličkou, tak... Jestli teďko chcípnu, tak už fakt reálně nevím, co mám jakože dělat. Počkej, zkusíme to. Ne. Co je tak takhle, ne? Já chci nejdřív zničit ty drony. Protože ty mi dávají největší damage momentálně. Nice. Takže drony máme hotový. Teď už se jenom nějak vyhybat. Tady třeba takhle, teď by to mohlo jít. Ty syntoidy dáme. Tak, pojď jeden. Jeden je zničený, druhý je zničený, ještě třetí. No počkej, mám už všechny tři, takže už jenom tady tohle jednoho Riotbota, no, tím mě předtím zabil lidi. To jsem reálně jako nechápal, co to sakra jako byl, prostě mě úplně ubral polovinu HPček a nevěděl jsem, co to sakra byl, hej. No dobrý, máme Riotbota, je to tam. Takže všechno? Vypadá to, že jo. Ne? Výzvy v Harm, chceš jenom výzvy podělat? Jo, dokončí si bojové výzvyku, nice. Takže tohoto máme vyřešený a jdeme se rovnou kouknout teda, co teďko máme tam jako dál na výběr, protože mě by to celkem jako zajímalo.
Protože já jsem si teda myslel, jako, že za tu Kamalu tam bude mít nějaký jako příběh něco, víte co jo? Počkej, shrnutí mise, no, jsme získali tady nějaký věci. A teďko si můžeme vybrat misi nějakou další v tom Quinjetu, chápu. Co tady teda reálně máme? Počkej, hele, něco nějaký pokračování. Moment, ne, teda jako nevidím tady vůbec nic, teda jako abych se přiznal. Takže budeme... Můžu jít zpátky? Můžu jako zpátky se dostat do toho helikariéru jako třeba? Přesun na základnu, to jsem chtěl dát. Yes. Tak jo, přesunu se na základnu a uvidíme, co se teda bude dál dít. Tak jsme teda tady a jdeme teda schválně teďko zjistit, co teďko reálně jako máme dál dělat. Počkej. Cíle, hele, tady máme cíle. Koukneme se na to. Udělali jsme teda... Ne, neudělali jsme, máme polovinu. Co teďko máme teda za další misi? Získej zkušenosti lidské aliance, způsob polymorfní zranění, prostě nepřátelé za něco ve zvětšené podobě. Takže mi chcete reálně říct, že já mám misi na to, že nejdřív jako bude výcvik a potom, no jako možná tady si jako udějí nějaký věci a získáš za to prostě nějaký jako nějakou odměnu a skin. Ne, že ne, ale to se mi fakt jako reálně dělat nechce, protože tohleto můžu udělat jako při jakýkoliv další misi, takže na tohle to se reálně asi lidi vykašleme. Myslím si, že reálně asi dneska to ukončíme, protože jako máme v fulzovkách jako takovou první mini misi za Miss Marvel, tu příběhovou v fulzovkách jsem si myslel. A příště teda, teď na to koukám, třeba jako tady za Ironmana, taky tady jsou prostě cíle, že mám prostě... tady zabít pár jako těch, no udělat nějaký jako věci, že mám použít Unibeam a podobně. A když tady mám třeba Hulka, tak jo, tady třeba jako nějaká zase nějaká jiná mise. Já jsem si rádi myslel, že prostě budeme moci dělat prostě nějaký příběhový mise, což mi teda dáčko tak přivádí k tomu, že asi evidentně moc jako k tomu to i nebude jako no. Což je docela dost teda jako na prd teda, abych se přiznal no. I když, já se na to lidi potom možná podívám a když tak budeme pokračovat asi v této misi. Jo, budeme prostě pokračovat tady v tomhle tom, v té nadcházející dny misi, jo. A až to doděláme, tak si počkáme asi nejspíš na ty DLCčkový postavy, což by měla být teda ta dcera Hawkeye, co tak jako vím. Ta už by se teda měla být brzo dostupná, zatím teda jako já jsem nikde neviděl, že už je dostupná, což je velká škoda. A nebo tady potom uděláme třeba tady tu nějakou misi za Thora. Jo, ale koukám, splň misi klamná identita, jo. Schválně se na to reálně podíváme. Když třeba já si zvolím teďko tady toho Thora, že ho chci vidět, jo. Že chci vidět prostě ty jeho mise. A jestli tady to bude přímo nějaká mise pro něj. Jo, fakt, že asi momentálně to tak jako bude. Skandinávská Vysočina, ha. A jo, je to přímo mise pro Thora. Tak vidíte, nakonec tady teda nějaký ty extra mise, které si budou. Tak za to jsem teda celkem rád. Trošku mi to pár zklamou týmy s Marvel a u toho Ironmana, no. Ale tak jako reálně, co u Ironmana chcete, no. To je jedno. Dobrý, nicméně, teď to dneska ukončíme. A uvidíme se příště u dalšího pokračování, kde teda zkusíme třeba nějakýho jinýho takhle hrdinu, než teda tu Miss Marvel. Tak jo, mějte se, čus.